kapitola sčítání 4 plus, 3 plus, 2 plus, odčítání 16 minus, 17 minus, 18 minus, strana 5 cvičení 5 přečteme si zadání příklad graficky znázorněte vypočítejte a napište odpověď přečteme si zadání slovní úlohy Honza uběhl závod za 14 minut vítěz závodu byl o pět minut rychlejší. Kolik minut trvala cesta do cíle vítězí závodu? Zjistíme a graficky znázorníme. Takže Honza za 14 minut zapíše do zápisu 14, ale použije zkratku 14 min. Graficky znázorním. 10, 11, 12, 13, 14. Ještě jednou 11, 12, 13, 14. Tady už jsem se málem spletl. Tak, a pomocí pravítka to graficky znázorním, trošku si to pravítko natáhnu. Tak, přiložím a dlouhou přímou čárou znázorním 14. Odložím si pravítko, Adu pokračovat dál. Vítěz závodu byl o pět minut rychlejší. A teďka pozor. Je to o pět více nebo méně? Čili kdyby to bylo více, tak mu to trvá nějakých 19 minut, a, ale to by nebyl vítěz, to by nebyl rychlejší. Čili o pět minut rychlejší znamená opět. Méně, opět méně. Čili o jednu, o dvě, o tři, o čtyři, opět méně, graficky znázorním, a kolik pak to je. Ještě přímá čára, tak odložím pravítko, a kolik pak to je. Takže 14 minut. Musím šetřit místem. 14 minut minus 5 minut rovná se 9. No, nevejde se mi to, jak to napíšu přes. 9 minut. Takže toto je 9. Jaká byla otázka? Kolik minut trvala cesta do cíle vítězy závodu? Takže vítězi velké V, Vítězi, tak tady je měkké, protože to není ve výjmenovaných slovech: vítězi, vítě, dětěně, T s háčkem, vítězi jako muži, trvala cesta, trvá, la, cesta do cíle C je měkká souhláska, proto měkké i cíle 9 minut, zkrátka min. Výborně. Tak, ještě zkontroluji vítězi, trvala cesta do cíle 9 minut. No, tohle bylo zajímavé, právě tady o to o pět minut rychlejší, co to vlastně znamenalo. Ale přišli jsme na to, takže ty si to zapamatuj, a udělej to sešitě samostatně.